Já i Maki máme strašně usrádi bubble tea. Tady si představte bubble tea, jo, dlouho jsem nebyl v Praze, takže jsem se nemohl koupit. Ale skoro vždycky, když jedem do Prahy, tak si většinou to bubble tea koupíme, takže prostě jo, mám to fakt rád. No a dneska si otevřu svoji vlastní továrnu nebo pobočku na bubble tea. Takže budeme vydělávat pořádný cash, takže jdem se do toho vrhnout. Vidíte další videa, dneska tady máme hru, která se jmenuje Boba Simulator. A jde o to, že my si otevřeme svoji vlastní prodejnu bubble tea a budeme chtít pořádně zbohatnout. A hlavně, co je nejrostomilejší, ona bude to prodávat malá kočička, kámo, to bude top. My se do toho vlastně vrhnout, naším cílem je schromáždit 20 000 dolarů pro to, aby jsme si otevřeli teda novou pobočku. Takže myslím si, že my teďko v podstatě jakoby jenom budeme zatím jenom pracovat pro ně a potom to prostě budeme otvírat jako sami na sebe. Počkej, hele, počkej, tady máme den začátku a my tady můžeme si nastavit, kolik teda samozřejmě těch boba kuliček do toho samozřejmě dáme a tím samozřejmě bude jako větší částka, jo, rozumíme si, že vidíte za pohár, takže bychom dali třeba 20 dolarů. Jako docela zajímavý. Kupte si ingredienci podle počtu šálku. VTF, dobře, to budu muset takhle tady nějak doplnit. Kurňa, odhad výroby, 6 čaj jsme. Já nevím, necháme to takhle, zatím to takhle necháme. Jsem celkem docela dost zvědavý, jestli opravdu jako dostaneme dostatek peněz z toho, co tady teď jako v podstatě nám tady sem budou chodit, nebo ne. Jsem fakt na to zvědavý. Hele, pokud se vám bude vrejku líbit, chtěl byste ještě třeba do budoucna nějaký pokračování tady z této hry, tak určitě. Samozřejmě hodně like. Ale už máme vyprodáno ty krása, to jsme jako vyprodali během pár chvilek, to teda celkem jako čumím. Takže počkej, tady máme nějakou odměnu, liking, jasně, dokonce se tady potom můžeme potom něco pozbírat, to teďko jako asi nic, ale už na začátek můžu říct, že mám 320 dolarů. No nic, já jsem to teda zakecala, pokud byste chtěli pokračovat, tak určitě lidi hodně like, mrkněte se ještě tak na merch, co máte v popisku videjka, anebo se ještě tak mrkněte na můj Instagram, hodně mi tam follow. A já dokonce tady můžu i upgradeovat, kámo, marketing za 50 dolarů. Boom, kámo, instantně to tady uděláme. Stroj na výrobu čaje, urychlit výrobu, zábava nebo lednička. Dobře, tak počkej, uděláme tady tyhle ty dva upgrady. Mám teda ještě 170 dolarů, takže já to teda vidím na to, že bych si teda samozřejmě teda restoknul víc těch kerímků, těch šálků. A za 108 možná, nebo víte co, já si jich trošku vezmu. Jo, hele, 12 šálků budeme mít, takže ten začátku. Pojďme to znova zaprout a jsem celkem docela rozvědavý, jestli opravdu přijde dostatek lidí na to, abychom mohli prostě tady vyprodat kompletně všechno, co máme doma. Zatím to teda celkem jako jeden, že ne, jako docela teď jako vyděláváme penízky, docela jsem spokojený. Stále ještě máme asi nejspíš, ještě 5 pohárů máme, ale my nebudeme mít ty boba, ty věci. Kurňa, poslední šálek můžu prodat, dobrý, no tak... Už nemůžu nic prodat. Máme vyprodáno. OK. Celkem docela fajn. Přijde sladké napětí, sněžte prosím cukr nebo přijdete další čaj. Aha. Takže mám přidat teda čajík. OK. Dobře, přidal jsem teda čaj. Dáme 8, jo, aby se neřeklo. A nebo uberem do cukru. Nebo víte co, já či uberu cukru. Nebo ne. No dobře, tak takhle, jo. Tak abychom to teda měli asi předpřipravení, takže 260 dolarů potřebujeme na to, aby jsme to teda restokli. Dobře, já jsem to resteknul, ještě mám teda 80 dolarů. Vylepšit nemůžeme momentálně teda teďko nic. Takže dobré, jdem začátku. Jdem pokračovat dál. Zase tady budeme mít teda připravený nějaký ty poháry, ty šálky, takže já doufám, že to teď úplně krásně vyjde. A snad se teda zase znova teda všechno prodá. Dobře, máme vyprodáno, zase jsme tady kompletně všechno prodali, získal jsem 240 dolarů. No, já si říkám, že jestli náhodou bychom neměli trošičku teda jako zvýšit cenu, že bychom to možná dali tady za 25 doláčů, což mi teda už přijde docela jako hodně drahý, nebudu jako lhát, my jsme vám tady nějakou první odměnu, děkuju za 50 dolarů. Schválně zkusíme to dát za těch 25 dolarů za šálek, jo. Uvidíme, co se stane. Stále mi to tady dále stejně píše, že příliš sladké napití, že máme to teda snížit, jo. Tak já snížím jeden ten cukr a v tom případě to necháme tak, že 10 doláčů za jeden šálek, jo. Hele, jsem celkem zvědavej, restokneme to, máme 200 doláčů, jo. Takže já můžu něco teďko upgradeovat. Můžeme urychlit výrobu čaje, jo, že by to možná mohlo být jednodušší. Zvyšte šanci na prodej navíc a udržujte zákazníky ve frontě, ty jo. Lednička. Hele, tak víte co? Já upgradeu ledničku a zároveň teda stroj na výrobu a mám tady dokonce i nějaký další bonus. Pojďme teda dál na to, pojďme teda dát den začátku a zase znova to tady zapneme a doufám, že se teďko to tady celkem jako k nám jako zase posune dál, rozumíme si, že prostě budeme tady mít víc lidí. Jako docela to je teda zatím jako jede, já si nemůžu zatím stěžovat, docela čumím, že ještě 4 poháry teda můžeme udělat teďko, jo, vypadá to zatím v pohodě. I když jsem to v podstatě jakoby tady, jak to říct, i když jsem to
Zákazníci mají rádi váš čaj, tak nej, to je fajn. I když jsem to v podstatě nahul tu cenu celkem, tak jako docela jako dobrý, já jsem spokojený. Víte mi co, já teďko koupím teda 15, aby jsme měli 15 šálků, takže koupíme to takhle. Máme ještě 132 dolarů a já to vidím na to, že teda zlepšíme marketing, aby k nám teda chodilo více lidí. Tady máme zároveň teda další bonusy, takže mám teďko přes 200 dolarů. Takže dáme bonus ještě tady tu v té zábavě, dobře? Hele, jdem na den začátku a uvidíme, jestli opravdu teďko přijde docela dost těch kočiček, aby jsme teda měli to jako všechno prodaný. Zatím to vypadá, že všichni chodějí. Jako opravdu bez legace, zatím teda se to jako daří. Máme docela i velkou frontu. To se mi hodně líbí, kámo. To je opravdu hodně dobrý. Kámo, mám vyprodáno, ještě další dvě kočičky tam prostě čekaly. Ty kráso, to je hodně dobrý. No má je furt stále, že zákazníci mají rádi váš čaj. To je velmi dobrý. Ale tady si klejmeme teda další stovečku, takže máme teďko 5 kilčo. To je velmi dobré. Pojďme to trošičku zdražit, jo? Potřebujeme vydělat, takže dáme za 26 dolarů, jo? O trošičku to dáme. Věřím tomu, že by to mohlo vyjít. Počká se to možná ještě více restoknu. Dáme se tak na těch 20, jo? Můžeme něco upgradeovat. Někde koukám, tak upgradeovat nemůžeme teďko teda nic. Potřebujeme trošičku jako dát jako víc ty penízky nahoru. No tak hele, jdem se to vrhnout. Uvidíme, jestli teďko bude chodit dostatek kočiček právě na náš trošičku už předražený čaj. Jako nepřišlo mi, že by teďko tady bylo, aha, jo, hele, ve srovnání s cenou by se měli trochu zvýšit množství. Takže já budu muset teda teďko trošičku to snížit. Dáme to teda za těch 25 doláčů, jo, necháme to tak. Trošičku ta záliba se snížila, což je teda trošku takový napěst, no, co se dá dělat. Uvidíme, jak to ještě jako dopadne. Nicméně můžeme upgradeovat něco. Můžeme přilákat, udělat marketing, přilákáme více zákazníků. Nebo počkej, extra zálivka. Odemkněte další zálivky, abyste viděli více peněz. Dobře. Nebo víte mi co, já urychlím teda výrobu toho čaje. Jo, já věřím tomu, že to mi přivede více zákazníků. Tak uvidíme, dáme zase začátek a uvidíme, jak to teďko půjde dál. Počkej, já jsem si nekoupil. Já jsem dement. No dobrý, no, zákazníci mají rádi váš čaj, to je super, ale já jsem to nerestoknul, kámo. Já jsem fakt idiot. Dobrý, tak mám teď 20 pohárů, no, tak jdem pokračovat dál. Hele, zavírací doba, ještě nám teda zbyly další 3 poháry, ale zákazníci stále mají rádi náš čaj. To je na tom nejdůležitější. Já samozřejmě to musím restoknout, ale no, nemůžu zase nic upgradeovat. Kurňa. Víte co, tak tam dáme teda zase ještě trošičku čaj s mlékem. Dáme tam i ten hnědej cukr, dáme tam i ty boba kuličky ještě jednou. A dáme znova čaj s mlékem, jo, ještě takhle dáme to, aby to bylo takhle povrch, jo. Ale v tom případě, nebo ne, takhle to necháme, ale dáme to teda na 30 doláčů, jo. Já si myslím, že za 30 dolarů by to takhle krásně mohlo být. Takže uvidíme, jak to teďko dopadne. Schválně, jestli bude přicházet více kočiček nebo ne. Nebo nějak jako ve stejném množství. Zatím to teda vypadá, že to je celkem v pohodě. No a vidím to i na to, že bychom teda potom mohli asi vylepšit možná marketing, aby nám přicházelo daleko více kočiček. Protože tím, jak máme vylepšený právě ten stroj na to, že to je jako rychlejší, tak ty kočičky strašně pomalu chodí, jo. Potřebujeme víc kočiček. No, ty krásu, zase zavírací doba, zase mi zbyly 3 poháry, ty jo, to je šílený. Příliš sladké napětí, snižte prosím cukr nebo přidejte další čaj. OK, nemám s tím žádný problém, kam 500 doláčů jsem teďko dostal. Takže cukr dáme do háje, dáme cukru méně, jo, pohodě. Nemám s tím větší problém, aspoň budu mít další 2 dolary navíc. Takže dobrý, teď dáme teda samozřejmě vylepšit marketing, ano, rovnou i tu zábavu. A jo, já jsem celkem jako spokojený, dáme zase risto a jdem na to. Schválně uvidíme, jak to teďko půjde, jestli ty kočičky půjdou zase rychlejc. Ale jo, vypadá to, že teďko kočičky jdou rychlejc, kámo, že máme daleko jako větší ty fronty, počkej, ta fronta je nějaká moc velká, už jich tam jsou 4, to si až 5 kočiček za sebou, kámo, to nestihnou, nebo já nevím, já bych potřeboval samozřejmě ještě nějakého dalšího prodejce, to fakt jako nestíhám, ten marketing se možná neměl si tolik upgradeovat, nebo já nevím. A mám dokonce i vyprodáno. Zákazníci mají rádi náš čaj, což je velmi dobré, že stále to tam teda jako je. Nicméně já to teda vidím na to, že dáme samozřejmě restock, ale musíme teda vylepšit ještě nějaký další věci, no já nevím. Musíme tady dát ten stroj na výrobu čaje zase urychlit. 1200 potřebuju, no. Odemkněte další zálivky, abyste viděli více peněz, tak mám vylepšit zálivku. Oh, jo takhle.
Hustý ty krásu, takže já tady teda budu muset si tady dokupovat různý věci do toho, no tak to je velmi zajímavé. Nicméně, teď jsem získal dalších 100 doláčů, takže paráda, no a pokračujeme teda dál, jo, jdem prostě to zase tady otevřít a doufám, že mi vydělají teď docela dost peněz, když teda nestíháme teda moc ty fronty, ale tak uvidíme, jak to bude teďko, že jo. Teďko mi teda přijde, že moc kočiček jako nechodí, jestli to náhodou není udělaný právě tím, že jsme tam odebrali trošku toho cukru, jo, že v podstatě zase teďko je to moc jako předražený, nebo uvidí. Necháme se jako překvapit, ale ta fronta je fot, je jako docela dobrá, no. Hele, vyprodáno, tak schválně, ne, mají ho rádi, tak je to v cajku, já jsem spokojený, všichni jsou spokojení a jo, jdeme teď to nakoupit a jdeme další den. Zase máme vyprodáno, má 900 už momentálně teďko máme, takže já jsem docela spokojený. Bohužel zase to musím restoknout a zase prostě pokračovat dál. Stále totiž nemám upgrade na tou, ten stroj, aby to se to zase vytvářelo rychleji, takže musíme pořád stále vydělávat peníze, je to problém. Kámo, skoro jsem měl těch 1200, tak to je cáký na pěstra. Aha, aha, lidi, máme 2000, takže instantně jdu koupit lepší stroj na výrobu, nádhera, restokni to, ale zároveň si říkám, že bychom možná mohli koupit nějaký další bonus, hele, unlockli jsme si teda nějakou čokoládovou tu věcičku, což znamená, že oni si automaticky můžou do toho dát prostě jako tu, jo, increase chance to order extra chocolate. Aha, takže on, někdo si prostě může přijít a chce si říct, hele kámo, já si tam do toho chci dát ještě čokoládu, tak mi to tam dej a já za to získám prostě o dolar navíc, tak to je fakt nádhera. OK, takže to je super, já teda ale tím pádem teďko si říkám, že bych možná mohl upgradenout ještě další ty přísady, takže dáme tady nějakou další čokoládu, pak jsou tady nějaký další čokolády, dokonce i nějaká tady smetana nahoře a dokonce i medík můžeme teda dát, tak koupíme, nebo počkej, zapáďo a zapáďo. Bohužel mi už nezůstaly nějaký žádný peníze, takže teďko jdem zase začít tady má tuhletu hru, jdem to zase tady započít a jsem celkem zvědavý, jestli dostaneme teďko daleko více peněz, no vypadá to velmi dobře, čuš na to, třeba za jeden dostanu $50, to je... Wow, hodně jako neskutečný, tohle ty upgradey jsem měl udělat už dávno předtím. Jako čumem teďko dostáváme extrémní peníze, tohle je neskutečný, dokonce máme i vyprodáno. Wow, co to je kámo, 900 jsem teď dostal. OK, musíme to udělat nějak ještě jednodušejc, musíme teďko momentálně teda toho asi koupit daleko víc, takže koupíme jich tak třeba 30, jo? Koupíme 30. Bohužel teda se mi to trošičku jako tedy nevyplatí, co se týče peněz, ale necháme to takhle. Pojďme koupit ještě nějaký upgradey. Třeba za 150 teda koupíme ten med. Můžu koupit dokonce i aloe vera. Bože, super. No a jdem to začít. Mám teda 30 šálků nebo 30 pohárů, tak jsem celkem zvědavý, jestli to všechno prodám. Bez akce, já tady teďku dostávám ty krásy třeba $60 má za jeden. To je totálně neskutečný. To jako fakt zírám. A zatím to teda vypadá na to, že to možná prodáme všechno. Tak ne, neprodal jsem všechno. O 5 pohárů, kámo. To je celkem jako na jednu stranu škoda, ale 450 za bonus. Takže vezmeme to tak, že dáme to teda třeba na těch 25, takže prosím tě restokní, super. Můžeme koupit zase nějaký ještě upgradey, mám ještě 1200, to je neskutečný. Pojďme vylepšit teda zábavu teda v té frontě a co máme tady? Bonus 350, super. Tak já ještě koupím teda nějaký ingredience, ne? Hele, tady grass jelly, jasně, tady skořici, maču koupíme. No a ještě nám zbývají věci za 2000, za 300 a za 250. Hele, já jsem spokojený. Pojďme to zase začít a uvidíme, jak nám to půjde teďko. Vypadá to, že to prodáme úplně kompletně všechno. Nádhera, máme vyprodáno 93% dne, jo, nádhera. A máme 1400. Hele, já jsem spokojený. Dobrá, tak vezmu samozřejmě zase preparations. Těch 25 šálků úplně totálně krásně stačí teďko. A můžeme koupit zase samozřejmě nějaký ještě ingredience a budeme šetřit asi na ty 2000, nebo samozřejmě můžeme šetřit nějaký upgradeíčky ještě tady na naší pobočku, jo, ale kámo, mně přijde, že máme za chviličku koupené úplně totálně všechno, budu tady normálně na féra šetřit na těch 20 000. To by byl podle mě mým cílem dneska, jo, získat těch 20 000, abychom se mohli odšvihnout dál a mohli bychom prostě pokračovat třeba příště jinou pobočkou, uvidíme. Ty kráso, prodal jsem to tentokrát skoro úplně kompletně všechno, prodal jsem 23, to je celkem škoda, aha, 2000 jsem dostal jako bonus, takže koupíme konečně poslední ingredienci, což teď je ten Crystal Pearl. Super, nice, jsem spokojený a u konce můžu koupit nějaký další bonusy, hele, marketing nebo stroj na výrobu čaje, tak
Vezmem ten marketing. You will not have enough money to... tak to ne, počkej. Restock, dobrý. Bohužel teda nemůžu dát další upgrade, no tak nevadí. Pojďme zase dát další den. Tyjo, vo jeden pohár, kámo. A málo by jsem to měl všechno prodaný, to je velká škoda. Ale koukej, mám teďko 3000. Takže já můžu koupit buď stroj na výrobu čaje, aby se to teda urychlilo, anebo ten marketing. Hele, já koupím marketing, kašlu na to a potom teda stroj na výrobu čaje zase znova. Tak jsem teďko celkem zvědavej. Kámo, ne, že ne, ale těch kočiček, to si děláš ze mě legraci. Ne, to já nestíhám. Co to je za frontu? Mám takový blbej den, že máme dneska vyprodáno daleko rychleji, než teda, že bych, no, ty kráso. Já mám ještě rychleji vyprodáno, než ty, že bych to ukončil den. Dobře, takže kupuju teda daleko více pohárů. Kupujeme třeba tak 35 pohárů, to dáme na 35, tak. A jsem docela dost zvědavý, jestli si to teďko vyplatí nebo ne, ale asi jo. Ty kráso, mám vyprodáno zase, než je konec dne, co to je sakra. Hele, za 100 bonus, za 150, jasně. No a já fakt nevím, jak to mám pořešit, musím fakt koupit ještě více těch šálků, takže hele, za 40, jo? To by mohlo stačit a pojďme teda upgradenout teda ten stroj na výrobu čaje, což znamená, že máme kompletně všechno vymaxovaný, už jenom teda samozřejmě vymaxovat ještě pořádně ten marketing a pak už jenom čekám na to, než budeme mít peníze na těch 20 000 na tu novou pobočku, takže jdem na to, schválně, jak to teďko půjde rychlo, kámo? To je nějak až moc rychle, ne? Tohle to bude hodně zajímavý. Teď, kámo, jedna číča za druhou. Já má na féra zírám. Já to budu zase vyprodaný všechno. To ne! Já mám zase vyprodáno! Ježišmarja, 40 pohárů jsem prodal? What the fuck, kámo? OK, tak v tom případě zvyšujeme na 50, jo? Jinak to teda bohužel nejde. Jdem zase začít další den. Dobře, takže prodalo se teda 45 šálků momentálně, jo? Což je teda trošku škoda. No, takže dáme to teda na těch 45, aby se neřeklo. Ale už mám skoro teda na upgrade šek na těch 5000, tak doufám, že teď se mi to teda podaří, abychom teda mohli dát ten upgrade a ty kráso podle mě budu prodávat jedno za druhým, tak uvidíme. Zas mám vyprodáno, tak děláte se ze mě srandu. Minule jsem to skoro nevyprodal. Prodal a teď jsem to vyprodal úplně totálně na pohodu, no tak to nechápu, no. Nic, tak pojďme to teda teďko zvýšit, třeba na takových 60, myslím si, že bych to měl úplně totálně v pohodě stihnout a dáme si upgradeíček na maximum na ten marketing a jdem dozačít, kámo, ježišma, to si děláš srandu, ne? What the fuck, ty peníze jedou za jeden za druhým. No tak to mám vyprodáno hned. To si děláš ze mě legraci, ne? BTF. OK, tak to bude hodně zajímavý. V tom případě já musím teda momentálně to teda zvýšit. Minimálně třeba teda takovou stovku, kámo. Pojďme nakoupit 100 pohárů a já věřím tomu, že se to prodá. Pojďme to schválně Pojďme to vyzkoušet. Let's go. Já věřím, že to dáme. Lidi, já mám velký dojem, že já možná budu mít vyprodáno hned, ještě než bude polovina dne. To si děláš ze mě legraci. Kámo, ona je skoro polovina dne. A já, VTF, co to sakra jako bylo, jak jsem to teďko prodal všechno. Dobře, 200 šálků, kašu na to, jdem zase prodávat, kámo, musíme teďko vydělat těch 20 litrů. Prosím, neříkej mi, že já budu mít vyprodáno ještě. To mi neříkej. 200 šálků, kámo. To ne. No, dobré, 8 pohárů mi zbylo. Já jsem dal přes 10 litrů za den, kámo, cože? VTF. No, totálně jsem nechápal. No ale mým cílem bylo vydělat dneska 20 000, takže o to pojďme si otevřít novou pobočku a v tom případě jsem zvědavý, jak ta nová pobočka bude vypadat, bude větší? Nebo jak to jako bude vypadat? Jako odměnu za dokončení větve jste získali lesklou minci. V budoucnu to může být užitečné, pojďme to sbírat. OK, počkej, Boba Truck, cože? Předchozí, jo, tohle jsme teda udělali a teďko teda budeme mít momentálně teda takovouhle pobočku, OK. Je to teda s omezeným skladováním, získáte přístup do supermarketu, vkus lidí se může kdykoliv změnit, aha. No tak to bude docela ještě jako ne, že ne, ale zajímavý. Ale to když tak budeme dělat až příště. Pokud se vám video líbilo, hoďte like a uvidíme se když tak někdy příště. Tak zatím, čus.